A tak domácí zase. Ty jo, to? To je to telefonu. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Teď potravujeme, mi řekne, že mám udělat tým snů. To taky ne, nemůžu říct otravo, protože říct otravové jako. Ne, my tam nejsme, že jo, tam budou, oni si ty lidi vůbec neví, že to někdo natáčí. Ale je to někoho nezajímá třeba, bych řekl jako. Jo? To tak ahoj, zdravím mamku s babičkou, mami večko, babičko. A si tam představit tým snů. Dobrý, dobrý, já mám. No vlastně, to Naposled? No, jestli budeš takhle, tak to nestihnu tak. To nestihnem nic. Zdravím vás, bylo těžké vybrat tři fotky. Brankářská akademie FC Viktorie Plzeň. Matuši, co říkáš na tenhle projekt? No, nic moc, mi se ten projekt nepáčí. Brankářská akademie FC Viktorie Plzeň. Matuši, co říkáš na tenhle projekt? No, je to výborný. Brankářská akademie FC Viktorie Plzeň. Matuši, co říkáš na tenhle projekt? Kuko! Já nemůžu koukat na tebe, ty vole. Nesmíj se, vole, ty se čistva. Já jsem v tuneli, ty vole. Kdo je podle tebe pan fotbalista? Paňous. To tam nemůžeme dávat, kluci, to. To tam musíme sečit, jo. Já to chci vidět, přijde, já to nemůžu, ty vole, když.